Říkal jsem si, že bychom si mohli spočítat takovou hříčku. Napadlo vás někdy, když jsou ručičky na hodinách v zákrytu, třeba v půlnoci nebo v poledne, tak velká i malá ručička jsou v zákrytu, pak tedy běží čas, ta velká ručička, ta oběhne celý ten ciferník, těch 360 stupňů za hodinu, za 60 minut. Malá ručička běží pomaleji, 12x pomaleji, ta oběhne za 12 hodin, tedy za 720 minut. Kdy znovu poprvé budou v dalším zákrytu? Nebude to přesně za 5 minut, protože mezi těmi tam uplyne 5 minut, takže ta velká ručička, tedy za hodinu a 5 minut, tak by to mělo být za hodinu a 5 minut. Protože ta velká ručička, ta teda ujede 5 minut, ale za tu hodinu a něco, za hodinu a 5 minut, ta malá ručička bude zase ještě o kousek dál, ta nebude ukazovat přesně 5 minut. Takže to musí být někde po 5. minutě. Po hodině a 5. minutě. Takže bychom si spočítali, za jaký čas nastane ta událost, že obě ručičky budou zase v zákrytu. Jo, v tom prvním zákrytu. Po té více než hodině. Jenomže ještě předtím, že to budeme počítat pomocí radiánů, tak jenom si vysvětlíme, co jsou to radiány. Už jsme si to říkali, ale pro jistotu. Tak stupně jako oblouková míra používáme běžně. Víme, že 360 stupňů je celá kružnice kolem dokola, 90 stupňů je čtvrtina té kružnice, neboli pravý úhel, 180 stupňů je přesně opačný směr a tak dál, to známe všichni. Ale jak je to s těmi radiány? No úplně jednoduché, je to jenom jiná jednotka pro vyjádření obloukové míry. Ten přepočet je velice jednoduchý, protože 360 stupňů je 2 pi radiánu. Dobře se s tím počítá při různých frekvencích a tak dál. 2 pi, víme, číslo pi je Ludolfovo číslo 3,14159262 a nekonečně mnoho dalších číslíček. 3,14 nám bude bohatě stačit. 2 pi je tedy 6,28 a to je ekvivalent těch 360 stupňů. 6,28 radiánu je ekvivalent 360 stupňů úhlových. No a teď pojďme na ten výpočet. Nejdřív si odvodíme rovnici, která nám ukáže, kdy bude ten správný úhel, kdy obě ručičky budou v zákrytu. Pak ten úhel přepočítáme z radiánu na stupně a z těch stupňů to přepočítáme třeba na minuty a určíme si ten správný čas, kdy tato událost nastane. Nejprve si ukážeme ciferník hodin. Tohle je ciferník hodin a je tam 12:00. Obě dvě ručičky jsou v zákrytu. Spustíme čas. Velká ručička, ta běží rychleji, ta oběhne celý ten ciferník za 60 minut. Malá ručička běží pomaleji, ta ho oběhne za 12 hodin. Ale nám jde o to, kdy se zakryjí po té 12. hodině. Čili ta velká ručička oběhne těch 360 stupňů plus kousek. Dejme tomu o úhel alfa. A o stejný úhel alfa se pootočí ta malá ručička. Tak my budeme hledat úhel alfa, při kterém jsou obě dvě ty ručičky v zákrytu. Nejprve si nadefinujeme úhlovou rychlost. Úhlová rychlost není nic záhadného, to je analogie k posuvné rychlosti. Posuvná rychlost, že se posuneme o určitou vzdálenost za nějaký čas. Úhlová rychlost je, že se otočí nějaká věc, nějaký vektor se otočí o určitý úhel za určitý čas. Tak si to nadefinujeme. Omega 1, tak se značí, omega se značí ta úhlová rychlost, tak u té pomalejší ručičky to bude o ten úhel alfa za nějaký čas. Tak, to stejné můžeme napsat o té druhé, o té rychlejší, to bude omega 2. Tam se to otočí taky o ten úhel alfa, ale ještě se to přetočilo o jednou 360 stupňů, čili 360 stupňů ve radiánech vyjádřeno to je 2 pi, tak ta ručička se otočila o 360 stupňů plus ten úhel alfa, aby byla v zákrytu s tou menší ručičkou. Jo, a zase za stejný čas, oba dva ty časy jsou stejné, protože došlo k zákrytu. Byl k zákrytu a pak za nějakou hodinu a něco došlo k dalšímu zákrytu a obě dvě ručičky absolvovaly to za stejný čas, takže ten čas je stejný. Není to T1, T2, ale je to prostě stejný čas. Z toho do toho si vyjádříme, z té první rovnice si vyjádříme, že ten čas tedy bude alfa lomeno omega 1, a z té druhé rovnice si vyjádříme, že zase ten čas, ten stejný čas, bude alfa plus 2 pi lomeno omega 2.
A tyhle ty dva časy jsou sobě rovné, tak i ty pravé strany té rovnice jsou sobě rovny. Tak napíšeme, že alfa lomeno omega 1 se bude rovnat alfa plus 2pi lomeno omega 2. Ty rychlosti tam pak dosadíme, snadno vypočítáme. Co s tím teďka? No, převedeme si omegy na jeden zlomek a ty alfy tady si převedeme na druhý zlomek. Tak můžeme vzít tohleto omega 2, přešoupnout ho tady na druhou stranu, dostaneme tam omega 2 lomeno omega 1 a tady zase to alfa z té levé strany přešoupneme na pravou stranu do jmenovatele a budeme tam mít alfa plus 2pi lomeno alfa. Tak, to už je trochu lepší. Pravou stranu teď upravíme, abychom se zbavili trošku tady tyhle takové divné, tak to upravíme takhle. Tady necháme tu levou stranu omega 2 lomeno omega 1 a tady vytkneme z toho čitatele, vytkneme alfa, takže tam dostaneme alfa, tady bude 1 plus 2pi lomeno alfa, tu necháme tu v tom jmenovateli. A teď krásně tyhle ty alfy můžeme vykrátit a dostaneme omega 2 lomeno omega 1 se rovná 1 plus 2pi lomeno alfa. Tak. Já to teďka smažu a začnu, protože už sám nevejde to na tabuli, tak to budeme pokračovat. Takhle to smáznu a pokračujeme dál. Měli jsme tam omega 2 lomeno omega 1 se rovná 1 plus 2pi lomeno alfa. Teď převedeme, uděláme to takhle. Omega 2 lomeno omega 1 minus 1 se rovná 2pi lomeno alfa. Uděláme 2, prohodíme ty strany, budeme tam mít 2pi lomeno alfa se rovná omega 2 lomeno omega 1 minus 1. To jsem jenom otočil tu rovnici, protože my hledáme úhel alfa. Teď vezmeme celou tu pravou stranu a prskneme ji doleva do jmenovatele. Tady celá ta pravá strana, řekneme, že to je jeden blok, že to je jeden čitatel a ten přešoupneme na tu levou stranu. Takže budeme mít 2pi a tady bude omega 2 lomeno omega 1 minus 1 a na druhé straně bude alfa. To je ten hledaný úhel alfa. Teď musíme všem, tady to je jako ošklivý, tadyhle to, tak to musíme upravit. Tu upravíme takhle, 2pi bude nahoře, to necháme a dole bude, uděláme z toho společný jmenovatel, omega 1 a tady bude omega 2 minus omega 1. Jo, to se rovná alfa. To je počtářská úprava. Tak, já to zase smažu a vezmu tu poslední rovnici, z té budeme pokračovat. Tak, jedeme. Teď jenom ji tady přepíšu. Tak, 2pi lomeno omega 2 minus omega 1 lomeno omega 1 a to se rovná alfa. Teď součin vnějších lomen, součin vnitřních, to je úprava složeného zlomku, takže nahoře v čitateli bude 2pi krát omega 1 a ve jmenovateli bude omega 2 minus omega 1. A to se rovná alfa. No a to už je ten náš finální vzoreček. Ale protože v těch radiánech nebo v úhlových mírách, tak se nám vlastně ten úhel točí takhle doleva. Když to ručičky na hodinách se nám točí doprava, tak by nám to vyšlo v záporném čísle, tak já to radši dám takhle do absolutní hodnoty, protože je vlastně úplně jedno, jestli se ty ručičky točí doleva nebo doprava. To je fuk, když budeme mít zastavené hodinky, vytáhneme to kolečko a budeme s tím točit tak, aby šli jako pospátku, aby šli na levou stranu, tak se zase zakryjí ve stejném úhlu, jako kdyby šli doprava. Kdyby byl ve smyslu točení, tom správném smyslu točení hodinových ručiček. No a teď už tam dosadíme ty správné hodnoty a vypočítáme, jaký tedy úhel odpovídá tomu zákrytu. Tak to pojďme vypočítat. Jedna ručička bude mít úhlovou rychlost omega 1, druhá ručička bude mít úhlovou rychlost omega 2. Jenom zopáknu ten vzoreček. 2pi krát omega 1 lomeno
omega 2 minus omega 1, bude to v absolutní hodnotě, aby to vyšlo kladné, a to se rovná ten úhel alfa. A my potřebujeme vlastně znát akorát to omega 1 a omega 2, což jsou úhlové rychlosti těch jedné a druhé ručičky. První ručička omega 1, to oběhne za 60 minut. Tak řekneme, že úhlová rychlost je 2 pi lomeno těma 60 minutama. Čili 2 pi lomeno 60 je 0,10472. To mi vypočítala kalkulačka. Omega 2, teď se mi to sem nevejde, to je 2 pi, ale to je ta malá ručička a za to oběhne za 720 minut. Tak tam dáme 720. A výsledek je 0,008727. To jsou právě úhlové rychlosti jedné a druhé ručičky. Tahle ta čísla potom dosadíme do tohoto vzorečku. To tady nebudu rozpočítávat, to si každý může dosadit do kalkulačky a vyjde nám, že ten úhel alfa vychází 6,85438 radiánu. Což znamená, že ta velká ručička se otočí o 2 pi radiánu je těch 360 stupňů, to je 6,28, plus tohle je, že to je větší než 6,28, to 6,85, to je právě ten kousek, co se otočí navíc. Tak my od toho ještě odečteme těch 2 pi radiánu, čili minus 6,28, a dostaneme výsledek v radiánech, který, když vynásobíme nebo přepočítáme to na stupně, tak dostaneme výsledek, že to je 32,7 a nějaké drobné stupně. 32,7. Tak můžeme dál počítat. Když 60 minut odpovídá 360 stupňům, tak kolik minut odpovídá těm 32,7 stupně. To je jednoduchá trojčlenka, kterou tady teď nebudu zase rozepisovat. Každý si to může spočítat, je to přímá úměra, takže obě dvě, jo, čím menší, tím menší, nebo čím větší, tím větší, přímá úměra. A my pak zjistíme, že těch 32,7 stupně odpovídá číslu 5,45 minuty. Tedy necelé 5,5 minuty. Jo, 5 minut a nějakých plácnu 28 sekund. To je celé. Takže obě ručičky, odpověď tedy zní, že obě ručičky budou v zákrytu za 1 hodinu a 5,45 minuty. A máme výsledek. Tak co, připadá vám to složité? Ale není to složité. To jen tak připadá. Ve skutečnosti je to docela jednoduchý výpočet. Můžeme ho aplikovat, přesně tenhle ten samý vzoreček, který jsme si hezky odvodili, tak ho můžeme aplikovat na všechny možné jiné výpočty. Napadá mě třeba, když budeme mít dvě družice, které obíhají kolem Země nebo kolem nějakého tělesa v různých výškách a ve stejné rovině. A tak výchozí situace je, že obě dvě družice jsou nad stejným místem. No a teď ta družice, která je v menší výšce, tak obíhá rychleji, protože tam je silnější gravitace, tak musí běžet rychleji, aby vyrovnala tou odstředivou silou, že jo? Tak ta běží rychleji. A družice, která je na vyšší orbitě, tak ta běží pomaleji. Čili zákonitě se rozcházejí postupně. Až po nějaké době se zase objeví nad stejným místem. No a my tu dobu můžeme zase spočítat stejným postupem, jak jsme si odvodili ten vzoreček. Zrovna tak můžeme počítat jiný příklad. Dejme tomu, určitě se trošku zajímáte o astronomii, tak víte, že vždycky jednou za určitý čas je plácnu třeba Země a Mars a Slunce, tak jsou v jedné rovině. My tedy Mars potom vidíme přesně na jihu v půlnoci. A kdy nastane zase ta samá situace, když dejme tomu, že Země a Mars obíhají ve stejné rovině, tak Země to oběhne Slunce za jeden rok, Mars to oběhne, teď z hlavy nevím, ale zhruba dva roky, tak
kdy nastane zase ta stejná situace, za jaký čas, že zase uvidíme Mars přesně v půlnoci na jihu, jo, kdy zase budeme v zákrytu takzvané opozici, kdy bude zase v jedné rovině Slunce, Země a Mars. To bude prostě, nebude to přesně za 2 roky, ale za nějaký další čas. Tak to je další takový příklad. Nebo budeme mít 2 soustředné kruhové objezdy a po každém z nich bude jezdit auto určitou rychlostí, tak když ta auta budou ve stejné rovině nebo na jedném radiále střed, první auto, druhé auto, tak při těch daných rychlostech, kdy se ta auta ocitnou zase na stejné radiále. Příkladů na tuto situaci si můžeme navymýšlet spoustu, no a třeba si napíšeme písemku, kde takovéto příklady budou, tak na tom předchozím odvození máte přesně návod, jak to spočítat.